Stramaccioni nesplnil takový interní úkol, on dostal za úkol vyhrát 3 zápasy po sobě, včetně toho pohárového ve Znojmě, tam to vyšlo, pak Teplice v pohodě a teď tedy remíza na Dukle. Jak ty vnímáš v současnosti jeho pozici, jsi spíš příznivcem té velké změny a rád by si, ty jako fanoušek, kdyby dostal ten prostor třeba celou sezónu, i kdyby Sparta skončila 5., 6., nebo už i tvoje trpělivost přetéká? Já si myslím, že být na jeho místě jakýkoliv jiný český trenér už by dávno letěl. Ale tak, jak to bývá zvykem po takových výsledcích, co on dělá. Ale já si myslím, a nevidím do toho samozřejmě, ale že tenhle ten Ital má velmi asi šikovně postavenou smlouvu. Navíc si přived realizační tým, já nevím, asi 8 lidí, jak mi říkal osobně David Lafata, vlastně ten tým, to jsou snad Česko-Italové, nebo co ty se baví jenom s jedním hráčem, to je ten Biabián. Jinak s ostatním už tomu nerozumí ani tomu trenérovi, ani to, čili jiný by dávno letěl, ale já si myslím, že tu smlouvu má udělanou tak, jakože že pro Spartu by bylo složitější ho vyhodit, než spadnout do druhé ligy. Petře, Brno, a k tomu se dostaneme.